Vicery. Za chviličku vám zahraje skupina Projektil, kterou určitě vy, kteří jste z východních Čech, dobře znáte, protože už tady křižovali. To je, radši to nebudu říkat, jak je to dávno. Už je to nebavilo, ale písničky tady zůstaly, ty jsou pořád stejný a takže někteří z vás si zaspomínají na 70. teda, nebo 80. vlastně. 80. pardon. Jirka. Ivan Sekyra a Projektil. Milan nechtěl říkat ty časy, jo, protože vypadá dobře, ale ta kapela vznikla před 20 lety. Před 10 lety se rozpadla a dnes po 10 letech máme tady premiéru zase s Malakvej, malý comeback na festivalu Jirky Šelinka. A Jirka Hop, nejtvrdší zpěvák to... Díky. V regionu. Děkuju, Milane. No my vám tady teď naservírujeme něco málo písní, vpravdě už datel staršího, ale snad se vám budou ještě i po letech líbit. Jinak se nám podařil takový husarský kousek a v takový té edici Trezor nám vyšlo CDčko. Zpátky do Zahrady ticha, kde jsou ty písničky trošku zmastrované, aby se podobaly těm, který dneska vychází, takže si je můžete za mrzký peníz vámi vydělaný koupit. A samozřejmě nám dát z toho nějaký drobný. My vám děkujeme. Tak jedem, pojďme. Do 80. let budou to všechno písničky od roku 79 do roku 85, takže opravdu revival. Který máš, yeah!
takový malý na rozeznání a teď abyste si lidi, kteří to třeba si nepamatujou, tak abyste si nás zařadili, tak jsem pozvu znovu Milana Schillingera, protože si jsme nastavili písničku Zahrada ticha. Samozřejmě s Pavlem Rotem a brzy i s Milanem Schillingerem a to je právě i na CDčku. Když si můžete koupit, nebo když není, tak příště někdy. Já bych to dal dohromady, já jsem si to musel někde napsat. On mi to napsal takovýma malýma písmenkama, že si na to musím vzít brýle, teda, no, ač nerad, doufám, že vám to nevadí, přátelé. Už to je dobrý, spadlo napětí. Vydaje, to máme takový zařízení. Fejzer, fejzer! Ne teda, já jsem naprutej furt ještě. Když spadne napětí, jak to vyšel jak brče z potvora. Ještě jednou. Raz, raz, raz,
pořád přijde, že se tady trošku smutný a na festivale bývá veselo, tak teď si dáme takovou veselou. Že jsem tady v místě, který mám spojený vždycky s příjemným, to znamená vždycky s koupelí a s svýma lidma a prostě s přírodou a s dovolenou. Tak tady na tom místě se potkal kamaráda, který před lety složil jednu písničku a napsal teda text na písničku, aby byl přesnější, a je to Honza Petráš. Já ho tady vítám mezi námi. Ahoj Honziku. A stejně život se vlastně skládá ze samých setkání a rozchodů, a já bych vám přál, aby těch setkání bylo víc než těch rozchodů a než kvůli už řeknu třeba rozvodů, na to se teda už můžem úplně, no. Takže ostrov Madagaskar, Honzíku, pro tebe. Já měl tu noc tak zvláštní sen, o ní se připlul, viděl jsem. Objevená, a noc se nedohodná, počasí mu chtě, je podsozovat spát. Když utírám tu rusu na zasah, thank you.
je ze mne končí, snad nejsem sám. Chtěl jsem ti ukázat, má dávna zde. Ten ostrov kouzelný z barevný stál, rozkvetlý vzdálený Madagaskar. Procházeli jsme ostrovem, rozkrátila nám sama den. Ta krása pomanivá, už se dvrno se krývá, ráno je všude a zlatý vstup je znát. Když utírám pouzenstu na řasách, odjíždíš domů. Když jsme přinesli na textařskou komisi ostrov Madagaskar, tak se nám smáli a říkali, co to je? Mám taký krásný ostrov, žitnej. Teď si dám jakou písničku, která má hrozně nadčasový rytmus, jo? To myslím, že vůbec nezestává, jmenuje se Síla. Poslechněte si, uvidíte. Moje
původně se žil Pavel Roth, který s náma taky zpíval, že od začátku. Jmenuje se Já zůstanu sám. Má takový rotorský text, je to takový budíčko. A já začínám vlastně. Let's go, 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 let's